Technická správa komunikací začala 20. dubna s rekonstrukcí Vysočanské ulice. Jedná se o pokračování rekonstrukce v úseku od ulic Nad Krocínkou až po ulici Prosecká. Rekonstruovat se bude celkem 300 metrů dlouhý úsek a dojde k opravě jak vozovky, tak i chodníků. Tato rekonstrukce se bude dělat do hloubky až 62 cm. Jedná se o kompletní odstranění všech vrstev vozovky, nejenom těch obrusných, bude se upravovat i část odvodnění, obruby. Také se bude měnit obrusná vrstva vozovky v odbočovacím pásu a v části křižovatky. Teď ještě auta po Vysočanské projíždějí. Brzy tomu ale bude jinak. Celá komunikace bude v době rekonstrukce uzavřená, povolen bude pouze průjezd městské hromadné dopravy a bude objízdná trasa vedená ulicemi ke Klíčovu a Čakovicka. Nová vozovka bude z asfaltových vrstev. Část chodníků dlážděná betonovou dlažbou a část z asfaltu. Konec rekonstrukce této části Vysočanské ulice je naplánován na 15. srpen letošního roku. Lukáš Kubát, Televize Praha.